sranda, kdyby čekali na tom krátkém extraktu, my bychom jim vzali tuhle bombu. No, je tam jeden vpravo a druhý vlevo. Se brodí k nám. Hit. Dead. Nice. Na kaku. Vpravo někde byl, druhý. Nahoře. Nahoře, nahoře. Počkejte, dovnitř. Okay. V lodi. Hit. Moze nebo něco. Pravovic. Hit, to škvěře mezi tím. Dead, možno? Je dead? A to neslyšel. Není. Okay. Tak dostal dva hity a přišel. Víc vevnitř, přede mnou. Venku, skoro. A míří tady v okně asi. No, skočil ven. Ok, nevím co dělal. Stál a mířil do prken a nehybal se. No. To si hledal ale 4 nebo nevím, a tady takhle stal. Poslední sekundy před diskant. Dva věž a jeden tam někde podníval. Potěším si kladu podníval. No, okay. Blízko sebe. Nebo dole u těch vlaků, tady. Ty tam skoro na sobě. Ale asi mají přiměři nějaké. Jde tam k němu, Black Doctor došel do věže teďka, asi jako nebudu. Nahoru. Skočil dolů ze věže. Věží. Jo, před vlakem běžel dolů. Ke mně. No, doleva zase. Kolem vlaku vlevo. Do pošty možná. Jo. Jo. Opomněl. Má fire ammo. Heď. Nevidím nikoho. Ok, zapalím. Nemám sekundu. Jo, oberu tady ještě. Za mnou jsou, přes most půjdu asi. Tady počkám vás, snad se tady dostaneš časem. No, jdou před. Tady. Na koleno. Černoška, šedá. Vpravo druhý, bez kartu někde, shit. No, za kolem asi. Levo od červeného baraku jeden. Trochu zleva, no. Levo, pravo. Na kopečku tam. Tady jedem. Nice. Za barakem. Nepuši. Jo, nepušu nikam, ale serlaň. Je hodně vlevo. Tady. Pořád kolem toho kopce, kde bylo? Já ping na toho druhého. Možná fire, tam se nedostanu. To ne. Šla dozadu doprava. V vodě. Hit dole. Tu budkou. Takové lechtejci hity. Nahoře, nahoře. Ty si můžeš do lampičky střelit, ty si tam vidíš někde.
že furt šet jsem pastýl. Pane, jaké větve v cestě. Pravo venku. Nahoře. Se vlevo venku. Myslím. Neuvěřitelné. Já fakt neumím tu hru. Hit. Potom lach. Ah, oh, škoda. No mi dáš, no. Těžko říct. To už dohodl, že? Jo. Skáč. To ti šoty, no co to? No tak. Let. Nice. Let. Je to. Je to. Cíle. Jo, nic. Dva hity vpravo. Ne, to prostě stojí. Jo, tam stojí, ale prostě to je... Já se to vzal zbraň, abych se nasil. To je něco malé. Zašel za ten kopec. To je teda chvíli, kde? To je pravda. Já bych tak na metr staletě. Hit. Hit vlevo. Radaška tyž. Pravo. Kde byl ten? V stejný kopec jeho baro? Jo, jo. Vlevo. Hit. A furt pikuje, co? Teď jsem stával někde mezi kopcema. Je tam mezi kopcema, vlevo. Tyhle triko. Strana nic. A děkuji, co má držaška. Hej, to se, jste přežil. Kde mají ty hlavy? Pravo, ba. Hej. Aha, dal na boj, nice. Nice, nice. Oh no. To už asi taky ne. Je vlap mezi. Hit. Na bežovi. Hit zase. Tak kde má tu hlavu? To jsme mezi kopcema. Hit zase. No, to fakt. Když oni mi hitujou za stovku, tak já nesmím hitovat za nic. Hit. Hit. Dead. Raška tady.
Tam... Hit zase. A rubliš. Jdu tě levou stranu. Zase. Vlevo. Heď. Bacha vlevo. Dead. Nice. Já nevím, jestli jsem zabral tu drážku. Ne, nezabral. Za kopce mi budí jiný tým, anebo jsem ji nezabral. Nebo se zverdí tak rychle. Aha, okej. Okay. Jiný tým. Zabral někoho.